Ahoj, já vás všichni vítám u nového videa, které bude konečně nejlepšími knihami za rok 2022. Opět tohle video točím trošku později, stejně tak jako minulý rok, protože prostě leden a únor, kdy mám zkouškové, absolutně nestíhám. A teďka v březnu jsem byla hodně nemocná, měla jsem hodně školy, hodně jsem pracovala, takže jsem nestíhala. Takže prostě mě omluvte, že takhle to mám prostě, že s medicínou úplně nestíhám to vydávat na začátku roku, ale i tak doufám, že vám nevadí, kdy je to vydané, protože ty nejlepší knížky budou za mě skvělé i za 2, za 3 roky. A já moc doufám, že vám dneska doporučím opravdu něco, co si přečtete, pro co poběžíte do knihkupectví, pokud jste to ještě nečetli, a bude se vám to líbit stejně jako mě. Já tohle video mám úplně z celého roku vždycky nejradši a vím, že i vy, protože prostě tady se můžu nad knížkama jenom rozplývat, budou to jenom pozitivní recenze, jenom jedno obří doporučování a já to mám prostě hrozně ráda. Tohle rok jsem ale měla velký problém, protože jsem nevěděla, kolik knížek vybrat, jak je seřadit, pořád jsem tak jako váhala, měla jsem jasné asi první 3 místa, ty mám úplně jako od začátku už prostě jasné, ale pak jsem vždycky jako váhala, kolik jich mám dát. Nakonec jsem se rozhodla udělat top 8 knížek, přičemž těch prvních 5, co budou v tom žebříčku, jsou knížky, které mě naprosto zasáhly, které byly úžasné, skvělé, něco mi jako předali, budu si je dlouho pamatovat, některé se dostaly i na takový ten můj pomyslný žebříček nejlepších knih, jaké jsem v životě vůbec přečetla, dostaneme se k ním. No a ty poslední 3, které tady mám, ty zkusím tak jenom rychle projet, tak to jsou knížky, které mě jako nějak nezasáhly, ale byly naprosto skvělé, jsem se neskutečně užila. A jsou to takové ty knížky, které vám zlepší náladu, které prostě si užijete, které vás vytáhnou ze čtecí krize a tak. Já jsem na začátek chtěla říct, že jsou to vlastně knížky, které nejenom vyšly minulý rok, ale i někdy roky předtím, že to vlastně nejsou jenom jakoby ty nejnovější z roku 2022. Pak jsem na ten seznam jako koukala a říkám, že to jsou vlastně jako fakt novinky z minulého roku, kromě asi jedné mám pocit, možná 2, teď si nejsem jistá, ale jinak jsou to docela žhavé novinky z minulého roku, jo. Takže já to asi nebudu dále okecávat a půjdeme se na těch 8 knížek podívat, protože myslím si, že to dneska bude dlouhé, ale vím, že vy dlouhá videa máte rádi, takže dneska si fanšmekři dlouhých videí přijdou na své. Takže jdeme na to a ať vám můžu představit ty nejlepší knížky, které jsem přečetla v roce 2022. Na 8. místo se dostala knížka Království hříšných od autorky, která je známá také svou druhou sérií Postupáček a rozparovače, Postupák Drákuly a takhle další díly, které u nás budou v Česku vycházet. A v zahraničí je to velmi populární autorka. Tahle ta knížka vypráví o Vittori a Emílii, což jsou dvojčata, sestry, které fakt jako od malička jsou prostě nerozlučné, jsou to čarodějnice. No a jednoho dne se stane to, že Emílie najde Vittori zavražděnou, fakt jako brutálně, a chce vlastně najít jejího vraha, protože prostě její dvojče pro ní byl vlastně celý svět, byla to její nejbližší osoba. A ona je rozhodnutá, že se chce pomstit. A využije k tomu svoji moc a takovou temnější černou magii a přivolá jednoho z princů z pekla, aby jí pomohl toho vraha najít. Jinže uzavírat dohodu s princem z pekla je docela nebezpečné a Emílii to bude asi něco stát. Je to fantasy, které je neskutečně skvělé. Mně se líbil ten svět, ta chemie, která byla mezi hlavní hrdinkou a hlavním hrdinou, tím princem z pekla. To bylo naprosto dokonalý. Jakože to tak fakt jako fungovalo a myslím si, že já jsem to už někde říkala, že tuhle knížku si užijou fanoušci Sary J. Maas, protože hlavní hrdina je tady takový ten nasvalený, potetovaný, záhadný, černovlasý muž. Takže je fakt takový ten jako typický a ještě je k tomu takový jakože bad boy, že jo, a různě jako má svoje tričky a tak, takže tohle bylo fakt jako úžasné. Ten příběh i to, jak se to vyvíjelo, mně se to neskutečně líbilo a řekla bych, že tohle je jedno jako z nejlepších fantasy, které jsem četla. Vím, že některým lidem se to nelíbilo a hrozně mě to mrzí, protože já jsem si to fakt užila úplně. Já jsem to četla ještě před vydáním, mám pocit, že jsem to četla jako e-knížku. A fakt jsem si vychutnávala prostě všechno. Každou stránku, každou kapitolu, moc mě to bavilo. Teďka jsem vlastně na konci roku, jako 2022, jsem četla už 2. díl. A ten byl malinko slabší, ale ta chemie tam pořád funguje, jo. Takže
za mě prostě ten svět a ta chemie mezi postavami je úplně jako dokonalá a tohle je prostě moje nová guilty pleasure a já to prostě budu číst a hrozně se už těším na třetí díl a jak to dopadne. Takže tohle já fakt jako miluju a bylo to podle mě asi nejlepší fantasy, které jsem minulý rok přečetla. Ač teda čtu už fantasy mnohem míň, tak tohle bylo fakt jako neskutečný. Miluju to a moc vám to doporučuju. Na sedmé místo jsem zařadila knížku Terapie od B.A. Paris, což je psychotriller. A tohle je velmi známá autorka psychotrillerů, já o ní mám přečtené všechno. A žádné její předchozí knížce jsem nedala 5 hvězdiček z 5. Ale když jsem tenkrát přečetla tuhle, já jsem četla ještě jako reading copy před vydáním, tak jsem věděla, že rozhodně bude na seznamu nejlepších knížek, protože já jsem tenkrát, měla jsem covid, byla jsem nemocná, ležela jsem a já jsem jí přečetla asi za 2 dny. Jenom kvůli tomu, že mi bylo blbě. Kdyby mi bylo dobře, tak ji mám potom přečtené za 1 odpoledne. Ale já jsem se nemohla odtrhnout. Mě i když bylo trošku jako blbě ještě, tak jsem pořád se snažila k té knížce vracet, protože mě zajímalo, jak to dopadne. Bylo to naprosto napínavé, čtivé, úžasné. Já jsem fakt otáčela prostě stránku za stránkou a neskutečně jsem si to užila. Vypráví to o jednom páru, který se přestěhuje do londýnské čtvrti, kde koupí dům za velmi výhodnou cenu. A postupně ta hlavní hrdinka Alice zjišťuje, že před nimi v tom domě bydlela psychoterapeutka Nina, se kterou to nedopadlo vůbec dobře. A díky tomu, nebo kvůli tomu, vlastně mohli koupit ten dům velmi levně, protože ho vlastně jako nikdo nechtěl. Sousedi zdá se ví něco víc a do toho se ještě začnou v tom domě dít takové jako neuvěřitelné věci, které jsou poměrně děsivé. Fakt je to napínavé, je to skvělé, já jsem to neodhadla. Fakt jako neodhadla, ta zápletka na konci byla vynikající, jakože já jsem byla úplně v šoku. A miluji to. Jakože vy tam prostě podezříváte každýho, kromě té jedné osoby, protože autorka vás tak sakra dostane. A já mám chuť si to přečíst znovu, protože to bylo naprosto geniální. Takže tohle je za mě jeden z nejlepších psychotrillerů, jaké jsem vůbec kdy v životě četla. A moc vám to doporučuji. Pokud milujete psychotrillery nebo chcete začít s nějakým fakt jako špičkovým, myslím si, že tohle je úplně jako skvělý na začátek. A já se hrozně těším, co napíše B.A. Paris dál a doufám, že to bude stejně tak dobré jako právě Terapie. Na 6. místo jsem dala knížku Smrt přichází na prohlídku, což bylo zároveň jedno z největších překvapení tohle roku, protože tohle je velmi úsměvná a vtipná detektivka. Je tam vražda, honí se tam vrah, ale přitom je to hrozně milé, pěkné, roztomilé. A je to fakt jako nádherná knížka. Vypráví o detektivovi, který vlastně ze Stockholmu přijíždí na takovou jako na švédský venkov, kde si má odpočinout, jenže dojde tam k vraždě. Zavraždí tam jednu realitní makléřku nebo agentku a on, protože si prostě nemůže pomoct, tak se pustí do vyšetřování. A fakt je to knížka, která je milá, je tam skvělý humor, ten hlavní vyšetřovatel je fakt skvělý jako chlapík. Je to taková směsice Sherlocka Holmesa, zároveň nějakých jako takových vtipných, ironických jiných ještě detektivů. Mně se to fakt jako neskutečně líbilo. Do toho tam on řeší vztahy se svojí rodinou, to bylo taky výborný. A i to, jak se to vlastně celé stalo, celá ta zápletka, tak je úplně geniální, takže tohle za mě bylo fakt jako super. Já se hrozně těším na druhý díl, který má vycházet už letos, mám pocit v dubnu nebo v květnu. A doufám, že to bude opět jako skvělé, že prostě se u toho zasměju, že se o to nebudu moc odtrhnout. A tohle je taková jako univerzální podle mě knížka, když chcete třeba někomu dát dárek, kdo jako čte rád a nevíte úplně přesně co, tak si myslím si, že tohle se bude líbit všem, protože není to jenom jakože pro ty, co milují detektivky nebo thrillery, protože právě tam nějaký ten skvělý humor a řeší se tam i věci jako mimo to, takže za mě úplně skvělý a geniální. Za mě je to prostě geniální a já to fakt miluju a jsem hrozně ráda, že jsem si to přečetla. A není to rozhodně obyčejná, jenom nudná detektivka, je to opravdu něco, co vás hrozně jako pobaví ještě k tomu. A teď už se teda dostaneme k těm 5 knížkám, které mi fakt něco předaly, byly naprosto úžasné, měly nějakou i hlubokou jako myšlenku. Myslím si, že by si to měla většina lidí jako přečíst, že mají co předat. A
asi bych to srovnala tak, že teďka byly jako prostě ty tři knížky, které byly fajn, skvělé, jako dobré, takové ty jako, že se u toho pobavíte a tak, jsou takhle. A teď přijdou ty úplně nejvíc špičkové, které vám fakt chci doporučit. A teda začnu knížkou, kterou jsem dala na páté místo, a to jsou Děti nade vše od Delphine Devigan. Tohle je extrémně důležitá knížka a myslím si, že by si ji měli přečíst naprosto všichni. Vypráví totiž o jedné ženě Melanie, která se živí tím, že natáčí na YouTube a natáčí tam především svoje vlastně děti, díky kterým má spolupráce, dostávají hračky, různé produkty a hlavně jejich maminka dostává peníze. A potom se stane vlastně to, že její dcera je unesena. A on najednou se začíná jako pátrat, kde to je. A že to mělo zřejmě souvislost prostě s tím, jak ona všechno ukazuje, ta její maminka na sociálních sítích, jak je prostě všude fotí, natáčí a že je docela potom lehké vystopovat, kde se zrovna nachází a to dítě ukrást. Do toho tam vlastně sledujeme pohled policistky, která právě tenhle případ vyšetřuje a která má na sociální sítě a na tyhle ty věci úplně jako diametrálně rozdílný pohled než právě ta Melanie, která si to vůbec prakticky neuvědomuje, jaké to může být riziko a nebezpečí. Je to opravdu vynikající knížka, která je jako takovou psychologickou sondou, řekla bych, do naší aktuální společnosti, protože je bohužel spousta maminek, které svoje děti využívají ke spolupráci na internetu. Mně to přijde osobně strašný, nedělala bych to a doufám, že nikdy dělat jako nebudu, nebo že mě jako se něco nestane, nehrkne mi nebo tak, protože mně to opravdu přijde nebezpečné a prostě přijde mi zároveň hrozný, že někdo využívá jako své dítě kvůli penězům a prostě na reklamy a spolupráce, když to dítě o tom ještě nemůže třeba vůbec rozhodovat, nějaké svoje miminko nebo tak. Čistě můj názor, ale tahle ta knížka fakt ukazuje, že to může být extrémně nebezpečné a proto si myslím, že opravdu by si tuhle knížku měli přečíst všichni. Myslím si, že třeba starší generace, třeba babičky, nemusí tomu úplně podle mě jako rozumět, tomu, co se děje v dnešní jako době aktuální, ale že tohle jim právě může přiblížit ty věci, protože přesně když ta policistka něco jako neznala, tak ta Melanie to jako vysvětlovala, co se týká YouTube, sledovanosti, zpeněžení, spolupráci, reklam, Instagramu a všeho. Takže nějaký starší člověk, který do toho nevidí, díky tomu může získat přehled. A zároveň právě my mladí se můžeme díky tomu jako poučit, co všechno jako hrozí za rizika, když člověk vystupuje na sociálních sítích. Takže docela mě to jako vyděsilo, protože sama působím na sociálních sítích a tady jde vidět, že opravdu je to docela jako nebezpečná a ošidná věc, ale co se týká právě ukazování těch dětí a prostě dělání s nima ty spolupráce, to mi přijde fakt jako otřesný. Takže prosím, prosím, tuhle knížku si přečtěte a zkuste ji doporučit co nejvíce lidem, protože je opravdu důležitá. Já si zkusím od Delphine Devigan přečíst ještě nějaké další knížky, protože jde vidět, že ona opravdu umí psát, že píše jako skvěle, rozebírá dobře ty témata. A tohleto, jak jsem řekla, je jako psychologická sonda nebo psychologický román. A zároveň je tam trošku, je to trošku detektivní, trošku thrillerové. Fakt se mi to jako líbilo a fakt jako doporučuji. Skvěle, za mě úplně úžasné. To čtvrté a páté místo bylo pro mě takové ošidné, protože jsem právě nevěděla, jestli tam dá Děti nade vše. A nebo 9. listopad, ale nakonec jsem dala 9. listopad teda na čtvrté místo. Tohle totiž byla od Colleen Hoover, kterou naprosto miluji. Úplně nádherná knížka, která mě dojala, která mě dostala. Bude se rozhodně řadit jedním z těch nejlepších od autorky pro mě, které mě prostě nejvíc zasáhly. Tahle ta knížka vypráví o Fallon a Benovi, kteří se jednoho dne potkají 9. listopadu. A od té doby se dohodnou, že se každý rok budou setkávat pouze v jeden den, a to v 9. listopadu. Je to vlastně, že vy vždycky sledujete ten jejich den, jak se potkají po tom roce, kdy vlastně se dost jako mění, že jo, za ten rok se prostě člověk dost jako vyvine, dost posune v životě a oni se vždycky setkají a prožijí spolu ten den. Bylo to fakt jako dojemné, dostávalo mě, že prostě spolu jako nejsou, že se nemůžou dát dohromady, že fakt vždycky se potkají jenom jeden den v roce. A vlastně to pozadí toho příběhu, co se tam dělo, to bylo fakt jako silné.
Zároveň tam někdy byly takové zvraty, které mě dostaly. Brečela jsem tam u jednoho zvratu. Já jako nebrečím moc u knížek, jako je fakt hodně málo knížek, u kterých brečím. Brečela jsem teda u Odvrácené tváře lásky a Námi to končí od Colleen, takže tohle je třetí knížka od Colleen, kde jsem fakt jako brečela, jak mě dostala. Mám tam spoustu lepíků, bylo to fakt silné, bylo to fakt krásné, přišlo mi to, že to bylo citlivé. A myslím si, že pokud chcete začít s nějakou knížkou od Colleen Hooverové, která vás třeba tolik nepoloží, nemá tam tak vážné témata, ale prostě nějak vás jako dostane a zároveň něco vám jako předat, tak vám chci 9. listopad moc doporučit. Myslím si, že tohle je jako skvělý začátek, pokud se chcete do Colleen Hooverové pustit, a já to fakt miluji. Jako fakt to bylo nádherný a prostě jo, tohle si prosím přečtete. Námi to končí Odvrácenou tvář lásky, Pravdu nebo lež a 9. listopad, to jsou ze mě asi 4 nejlepší knížky od Colleen. Ještě Život jedna báseň je super. Vlastně oni jsou jako většina super, ale tohle mám teda asi na 4. místě od Colleen. Fakt jako výborný, miluju. A prostě Colleen. Tohle je fakt ta dobrá, stará, typická, skvělá Colleen. A teď se dostáváme k těm top 3 knížkám, za které bych fakt dala ruku do ohně. Já to říkám hodně často, ale u těchto knížek to platí. Jsou to nejlepší knížky, které jsem kdy v životě přečetla, budou se mezi ně řadit. Jsou to fakt knihy, které mě dostaly, které prostě byly úžasné a které vám chci jako na 100% doporučit, že kdybyste si teď z tohle seznamu těch 8 knížek měli vybrat 3, tak prosím tyhle ty. A na 3. místo jsem teda dala Malibu v plamenech od Taylor Jenkins Reid. Vy moc dobře víte, že The Seven Husbands of Evelyn Hugo, teď už v češtině 7 manželů Evelyn Hugo, je moje jedna možná nejlepší kniha, jakou jsem kdy vůbec přečetla, možná druhá, mám tam ještě metu totiž v tom seznamu mém životním, tak je to prostě úžasná knížka, úžasná autorka. A ač její další knížky se mi taky hodně líbily, tak se nedostaly na nějaký jako vysoký seznam, ale Malibu se tam dostalo, protože tohle bylo skvělý. Nebylo to tak úžasný jako Evelyn. Evelyn je tady a tady je takhle jako Malibu kousek zatím, ale bylo to stejně úžasné, dojemné, dostalo mě to a já bych si to zase přečetla. Jako. Prostě tohle je knížka, ke které se rozhodně v životě ještě někdy vrátím. Vypráví o 4 sourozencích, kteří jsou dětmi slavného Micka Rivy, vymyšlené fiktivní postavy, která se už objevila vlastně The Seven Husbands of Evelyn Hugo. Tam byl vlastně jako jeden z manželů právě Evelyn, byl to slavný zpěvák. No a tady vlastně sledujeme jeho děti. Zároveň tam ale sledujeme příběh toho Micka Rivy a jeho manželky, čili rodičů těch dětí, co jsou tady hlavní jako postavy. Sledujeme teda tu jejich jako linku v minulosti těch rodičů a zároveň sledujeme současnost, kdy nejstarší jejich dcera Nina pořádá každoroční večírek u sebe vlastně v Malibu v domě na skále. Ale co se nestane, na konci večera ten dům je v plamenech a všude hoří. A za celou tu noc vlastně vyjde najevo spoustu jako tajemství a různých věcí. Je to skvěle vymyšlený příběh, u kterého jsem vlastně taky trošku brečela, protože taky tam bylo pár takových jako dojemných věcí, které prostě podle mě nenechají jako oko suché, protože fakt jako, když si ty postavy zamilujete, což si zamilujete, protože autorka to umí prostě napsat tak, že za ty postavy byste dýchali, že máte pocit, že je to, znáte, že jsou to vaši kamarádi nebo příbuzní, tak vás prostě dostane to, co se jim tam děje. Hrozně se mi líbilo to prostředí, Malibu prostě úžasný, tam se chci jednou hrozně moc jako podívat. A fakt, když to čtete, máte pocit, že sedíte na té pláži, že vidíte ty vlny, to jak surfujou, protože tam hodně surfing, ty 4 sourozenci vlastně milují surfování a spojuje je to. A zároveň máte pocit, že pak sedíte na nějakém takovém tom baru na Malibu a fakt pozorujete to moře a pláž a úplně jako na vás to dýchá ta atmosféra a tahle knížka je fakt jako krásná. Já už mám doma knížku Carrie Soto is Back, což je kniha další od Taylor Jenkins Reid, která navazuje právě trošku volně na tuhletu tím, že se tam objevuje Carrie Soto, nebo je toho o Carrie Soto, která se objevila v Malibu.
a dost tam jako zamíchala příběhem a byla to pro mě velmi nesympatická postava, takže jsem zvědavá, co s ní autorka tam převede v knize, ale myslím si, že potom ji budu milovat, protože to prostě autorka umí. Takže Malibu v plamenech vám neskutečně moc doporučuji, za mě je to mnohem lepší než třeba Daisy Jones and the Six, ta se mi od autorky tolik nelíbila, ale tato je fakt skvostná. 5 hvězdiček z 5, miluju nejvíc, úžasný, tohle si přečtěte. A Evelyn si taky přečtěte, možná první tohle a pak Evelyn, protože Evelyn je ještě lepší, tak abyste pak třeba stále nebyli zklamaní, ale za obě bych se zaručila. Na druhém místě mám knížku Musím tě zradit od Ruty Sepetys. Já jsem od autorky četla Mlčící fontány, jinak jsem o ní nic nečetla, ač vím, že je neskutečně vychvalovaná. A Mlčící fontány se mi moc líbily. Myslím si, že jsem je měla i minulý rok v nejlepších knihách. Ale pak jsem si přečetla tohle a musím říct, že tohle je diametrálně ještě jako mnohem výš. Tohle je knížka, která vás rozseká. Vypráví to o Rumunsku v roce 1989, kdy tam vládne těžký komunismus. Jak jsem si myslela, že u nás to bylo jako před revolucí jako drsné a tvrdé, tak to je nic oproti tomu, co se dělo v Rumunsku. Tam byla neskutečná bída. Nikolaj Čaučesko, který tam vládl jako diktátor, byl opravdu drsný a to, co se tam prostě děje, to, co vy o čem jako čtete, což je na základě jako reálných událostí, co se tam fakt jako dělo, tak z toho mi běhal mráz po zádech. To, že jim tam nešla elektřina, že to, že třeba jako vypadla elektřina, protože se Čaučesko rozhodl, že aha, šetříme prostě, a že tam zemřelo několik dětí třeba v inkubátorech, v nemocnici, protože prostě nešla elektřina, zatímco on si bydlel v bohatém paláci a přežíral se tam a Bůh ví, co ještě, tak z toho fakt jako mi bylo hrozně špatně. Lidé tam neměli skoro na jídlo, měli všechno jako na příděli. A fakt tam byla neskutečná chudoba a všude byly špehové. Fakt jako nemohli jste vůbec nic říct, protože tam bylo i uvedené číslo, kolik bylo tenkrát tam špehů a bylo to šílený. A my sledujeme v knize hlavního hrdinu Kristiana, kterému je 17 let. A vlastně ho s jednou ze školy jako veme tajná policie a chce, aby se k němu přidali. Oni totiž na něho něco mají a oni chtějí, aby pro ně donášel. A Kristian to nechce, on jako je proti režimu, nelíbí se mu, co dělá, ale ví, že pokud se k ním nepřidá a nebude donášet, tak můžou zlikvidovat jeho i jeho rodinu, o kterou se fakt jako bojí. Je to tak neskutečně silná knížka. Má to krátké kapitoly. Fakt to jako ocípá, jede to zároveň, ale vy si tak rychle jako vypěstujete vztah k těm postavám. Budete za ně dýchat, budete se o ně bát. Ty zvraty, co tam byly, mě to dostalo. Taky jsem u toho skoro brečela, protože ten konec tam, co se prostě děje a tak, bylo to fakt neskutečně drsný. A tohle je taky knížka, kterou bych řekla, ať si přečtou všichni. Myslím si, že je to knížka, kterou si může přečíst mladý člověk, který třeba je na základce nebo na gymplu a zajímá ho prostě historie. Tak zároveň si myslím, že to můžete dát přečíst své babičce nebo dědečkovi, protože tohle je prostě nadčasová knížka, vypráví to o kusu historie, o kterém se moc jako nemluví a já jsem se díky tomu dozvěděla tolik věcí a fakt je mi líto, že se o tom třeba ve škole víc neučí, aspoň my jsme se osobně neučili o tom tolik. Věděla jsem prostě jenom, že byl Nikolaj Čaučesko, ale to bylo tak jako celý a fakt co jsem si pak ještě dohledávala nebo si prostě hledala nějaké ty informace k tomu, mrazilo mě, jo, fakt to bylo jako drsný, takže tohle vám chci neskutečně moc doporučit. Silná knížka, skvělé prostě historické prostředí, nebo nechci říct skvělé, ale jako skvěle popsané, takhle by to nevyznělo blbě. A fakt to miluju. Já od malička miluju dějepis a historii a tohle jsem si fakt užila a jsem rozhodnutá, že si od autorky potřebuji přečíst všechny její knížky, protože ona je fakt jako geniální. A co jsem slyšela, tak možná bude psát něco o Praze, nebo jako o České republice a nějaké části historie, takže doufám, že něco napíše a že to bude dobrý. Někdo snad říkal, že možná o Lidicích a tak, což je naprosto jako drsný a tohle Lidice, to naprosto mimo mě, já to nemám ráda, já jsem nemohla ani ten film dokoukat,
Ale myslím si, že ona to podá tak, že to bude hrozně dobré, důležité a skvělé, takže těším se moc, s čím přijde a jsem na to zvědavá a jak říkám, tohle si přečtěte, Mlčící fontány si taky přečtěte, ale tohle je za mě ještě lepší. A teď se dostáváme k té nejlepší knížce, jakou jsem minulý rok přečetla. Knížka, o které jsem vlastně nějak ani nečekala, že bude mezi nejlepšíma, ať jsem se na ní těšila od té doby, co jsem vlastně zjistila v Edičáku, že vyjde. Ale to, jak mě dostala, to jsem fakt jako nečekala. Jedná se o knížku Lekce chemie od Bonnie Garmus. A tohle je naprostý skvost. Jakože úplně naprostý skvost. Řekla bych, že je to podobně skvělé jako Evelyn Hugo. Bude se to řadit fakt mezi ty nejlepší knížky, které jsem v životě přečetla. A tohle je prostě geniální. Geniální knížka. V téhle knížce na začátku sledujeme vědkyni Elizabeth Zotovou, která je fakt jako geniální. Ona je fakt výborná vědkyně, která je neskutečně inteligentní. Ač v ústavu, kde ona pracuje, to úplně nedocenují, protože je to žena. A tahle ta knížka se odehrává v 60. letech. Kdy bylo prostě na ženy nahlíženo, takže mají být poddajné manželky, které jsou jenom doma a vaří. A Elizabeth vůbec taková není. Ona je pokroková, ona je navíc neskutečně chytrá, je chytřejší než mnoho těch vědců mužů, kteří tam v tom ústavu pracují. A oni z toho právě nejsou úplně rádi, ať se za ní pořád chodí jako radit a tak. Na začátku ji teda takhle sledujeme, kdy ona vlastně je rozhodnutá, že nechce mít děti, nechce mít rodinu, nechce mít vlastně ani jako nějaký komplikovaný vztah. Jenže potom se zamiluje do jednoho vědce, se kterým začne chodit a opravdu jako zjistí, že s někým sdílí jako lásku pro vědu, že nějaký člověk může jako do jeho života krásně zapadat. Jenže potom střih, vy se ocitáte o několik let později, kdy Elizabeth tam nemá už toho svého přítele, svoji životní lásku. Má tam dceru a je vlastně z ní svobodná matka, která má co dělat, aby sebe a svoji dceru uživila. No a ona, aby právě uživila jí i svoji dceru, tak přijímá nabídku, kterou dostává, a to, aby šla vařit do televize, do vlastní kulinářské show. Elizabeth tohle vůbec není jako pro ní, ale protože ví, že se z toho vydělá dost peněz, tak to přijímá a začne teda vařit v televizi. Jinče kromě vaření, ona v tom pořadu předává ženám různé rady, které jsou velmi pokrokové, velmi feministické a ještě tam do toho míchá chemii, protože jako chemička má neskutečné znalosti a tak, že jo? A tak se snaží to jakoby smíchat s tím vařením a předat právě různě takové zajímavé informace a podpořit ženy. A to se dost nelíbí tehdejším mužům, kteří právě nechtějí, aby jejich ženy byly pokrokové a feministické. Tahle ta knížka otevírá neskutečně moc důležitých témat a ač vyčtete o těch 60. letech, tak je tam spoustu věcí, které jsou ve spojitosti s dnešní dobou. Vy si všímáte, že spoustu věcí se možná až tolik nezměnilo, že na ženy je občas pořád stále pohlíženo trošku z vrchu a zároveň tam jde vidět, jaké absurdity občas společnost jako na ženy má, jak občas společnost na ženy pohlíží, že občas jako my ženy jdeme proti sobě, ač bychom měli držet spolu. Je to knížka, která je dojemná, která je vtipná, která se hrozně dobře čte, která je originální, je to neotřelé. Mně to právě tím, jak se to rychle četlo a jakým způsobem to bylo psané, mi hodně připomínalo právě Evelyn Hugo, protože to jsem taky jako tenkrát prolítla. A fakt to otvírá důležitá témata, jako tam jsou takové myšlenky a takové prostě úžasné jako citáty a věci. Zároveň je tam ta chemie. Já miluji chemii. Jakože tam jsou i medicínské věci, ale jsou tam hlavně ty chemické a z toho já jsem úplně jako plesala. Fakt jako miluji chemii. A já jsem si tuto knížku neskutečně užila. Já vám ji chci fakt moc doporučit, protože tohle je něco zase, co má jako něco, co předat, něco, co vás zároveň jako rozesměje, dostane, něco právě předá, něco si z toho odnesete. Je to originální, jak jsem řekla, je to neotřelé a já jsem se do toho zamilovala. Fakt jako doufám, že autorka napíše ještě něco takhle skvěle podobného, protože od ní chci všechno číst, má takový zajímavý styl psaní
A já to miluju. Takže prosím vás, lekce chemie je za mě nejlepší kniha, jakou jsem minulý rok přečetla a tohle fakt všichni chcete číst. Jakože fakt to bylo geniální a fakt ty témata, prostě co to otvíralo a úplně to má takovou jako girl power, chápete, jakože to podporuje prostě ty ženy a že to zároveň ukazuje prostě, jak to třeba vědkyně mají těžké nebo obecně vědci a tak a svobodné matky a to. Takže za mě naprosto geniální dílo. Doporučuji. Úplně nejlepší to bylo. To byly teda všechny top knížky, které jsem v minulém roce přečetla. Já jsem dala 5 hvězdiček asi více knížkám, ale tohle jsem vám vybrala opravdu jenom ty, které prostě se mi nejvíc líbily, nejvíc mě zasáhly a chci vám je všem moc doporučit. Samozřejmě to, že říkám všem, tak je takové, jako že musíte si vybrat, aby vám seděl ten žánr a tak. Ale myslím si, že jsou tady i nějaké knížky, které si fakt myslím, že si je můžou přečíst úplně všichni. Já budu moc ráda, když mi do komentářů napíšete, jaké byly nejlepší knížky minulý rok pro vás. Jestli máte na tom svém seznamu nějakou, kterou jsem já tady dneska ukazovala, jestli jste některou z těch knížek, které jsem tady v tom top listu ukazovala, četli, jak se vám líbila či nelíbila, můžete to klidně taky napsat. A že jste si tohle video užili. A já se na vás budu těšit u příštího videa. Budu taky moc ráda, když mě budete sledovat na mém Instagramu. A že se uvidíme u příštího videa teda. Tak se mějte moc hezky a ahoj!